Tak koukneme na další návod. Bude to zás na dungeon, který se jmenuje Tomsworth Catacombs. Je to plus minus někde tutaj. Obrovský, nebo to největší důvod, proč tam chcete jít, je, že tam je Ashes, Spirit Ashes, Lutel the Headless, což je prakticky druhý nejsilnější summon, který v té hře můžete dostat. Jo, je to tank, přežije nesmysly. Takže začneme tady od Church of Pilgrimage, na koníka. Po cestě dolů, a i pány zaignorujete. Nebo je, můžeš pofackovat trošku, ale záleží. A tady nepojdeš od cesty, tady se oddělíš tady takhle k těm, nevím, ruinám nebo jak to nazvat. Všechno ignoruješ, jo, oni tady budou líst kořenáči ze země. Tady je ten sloup a za tím sloupkem, pum, to vrata. Voila. Tak, vezmu si Grace. A jakož jsem pozbíral nějaký ty a sakret týry, tak já si je tady jenom nahodím. Charge na flašku nemám, tak. No a jdeme dál. Tady zatím... tam je Nomadic Warriors Cookbook 9. Já tady rychle, abych vám řekl, jestli to má smysl. Nebo ne. A kostička tam. Která vám dovolí dělat Rancor Pot. Rancor Pot je potka, která vyvolá takový spirity, který útočej. Jo, takže za mě, já to používat tady ten klíč nebudu, je to zbytečný pro mě, jo, teďkon, ale je to vlastně potka, kterou můžete craftit, tady přes craft, jo, jako jsou tady ohnivá, fetid, sleep, jo, tak ona když dopadne na zem, tak vyvolá duchy, který prostě to tam jako šikanujou kolem sebe. Ale my se vydáme tady doleva, dveře k bossovi, nic moc. Tak, kostička jedna, ten hází farpotky. No to je čáry fuk. Nehází farpotky, druhá bude tady. U kytičky. Pobijem taky, bum bum. Tady se sbírat kytky. A možná po cestě řeknu něco týma, teda k tomu spiritovi poslednímu. Což je... Krongy, díky moc za sledování, alert ti pustím hned, jak to tady natočíme, jo? Díky moc. Tak tady doprava, zabijeme, půjdeme na schvál doprava, protože se vyhneme Archerům, tady zabijeme tohohle jednoho. Tady jsi schovanej a vidíš, že se tam vysumunili Archeři, jo, takže šup. Jednoho a vlouvám jim druhýho. Už to tam dýchtivě po nás solí. Tak. Tak, ten Lutel the Headless je fakt opravdu jeden z nejlepších spiritů, který ti ta hra dokáže naservírovat. Ten důvod je ten, že vlastně Lutel the Headless jako některý NPCčka, který tady vidíš ve hře, až v pozdější fázi, ale můžeš, tak se vlastně jako teleportujou v momentě, kdy ty do nich útočíš. Jo? A to přesně dělá ten spirit. To znamená, že hrozně moc vydrží. Protože před těma útakama od těch nepřátel se právě takhle odportí. A tady je jeden. Objem ho. Jo, kytku jsem sebral. To je ničevož. Tak, vemu luk a střelím tam do té věžky, která střílí po nás jinak, no. Tak, tady vpravo bude jeden skeleton, který se vysumoní. Takže pobijem. Zase druhá rána, tím ho zlikvidujem na furt. Tak.
A než půjdeme tamhle dozadu, tady zlikvidujeme, co můžeme. Ale hlavně tady stoupneme, jo. Boom, a vyskočíš na to. Protože tady se narodí tenhle ten. A kdyby se fajtil s nima dole, tak tenhle ten po tobě bude házet tady parboli, nebo co to je za kokotinu. Takže ho takhle domrskneš. Jo, a pak teprve zpátky na to, tím jak na to vlezeš, tak on se to spustí. Tady můžeš udělat jeden triček, zaběhnout sem, hned vyběhneš ven a plácneš tady do toho. Jo, a ona to tam začne podpalovat pěkně. Jo, takže to necháš zlikvidovat kompletně. To poznáš podle toho, že ti naskáčou runy, že už jsou finálně mrtví, jo. A mi to dělá takový jiný zvuk, takový tam hezky bleskne. A vypadá to čistý, vypadá, tak do ní práskneme. Já jeden to zvládnu. Tak toho si zabijem. Tak, kytka. A tohle teď použijeme jako vejtah, on nás to odvede dál. Jedem nahoru. Určitě jsou tady, určitě se tady sumoněj. On se teda teď on, opa. Nebo určitě se nesumoněj, tak dobrý, no, tak jo. Moje chyba. Já jsem si jistý, možná, ale ono, jak ty katakomby jsou podobný, tak to přiznám, že teď ten moment se jenom chci ujistit, že tady zrovna není. Není. Tak. Jdeme dál. Tady se určitě budou zvedat kostičky nějaký, jo. A určitě se zvednou teď za náma. To je takový jako umyslný bait samozřejmě. Jasně. Tak, tyhle máme hotový. Sebrali jsme kitku. A jim tady pán nám něco nadělal, Human Bone Shard. Půjdeme doprava. Tady je klid. Použijem toto. Vezme matroš. Prdál, a nejsou to pojme nějaký loot. Longbow, dobře. Tak, vyběhneme nahoru. Proběhnout, a tady máme vrata. Tady. Tak, použiju si tam bufík na zbraň. Jo, to samozřejmě nemusíte, záležet na té zbraní, kterou hrajete vy. Já se tady zazhýlnu, protože tam mám zároveň buff na staminu, na dextritu. Tak, tady je Cemetery Shade boss. Jediný, čím vás může ohrozit, že z dálky hodí takovou jako, já nevím, co to je, temnotu. A bouchne vás jakoby a ono to vás na chvíli sváží jakoby na místě, jo, takže já se na něj takhle jenom abych ho jako nalákal. Výhoda je, že dostává obrovský damage. Jo. Takže jediný co, tak musíte tohleto vyhlídat. Tak. To je ten jediný útok, který vás může nějak ohrozit. Protože on dostává úplně nechutný damage. Ale taky nechutný damage dává, jo, když na to přijde. Ale se summonama je jednoduchý. A Lutel the Headless. Už podle barvy je vidět, že to je Legendary Spirit. Nemám aktuálně dostatek many na to, abych ho mohl summonovat, ale pravděpodobně to na něj přehodím za čas, až budu mít vyšší staty. No a to je teda tomuhle dungeonu.